Dobré odpoledne, dámy a pánové. Moje prezentace se tedy týká pracovního balíčku 1F, což je Národní monitoring oběhového hospodářství. A my v tomto balíčku se zabýváme různými přístupy a indikátory k měření, monitoringu a hodnocení oběhového hospodářství. A jeden z indikátorů, na který jsme se více zaměřili, je indikátor míra cyklického využívání materiálu. Tento indikátor je považován za klíčový indikátor pro monitoring přechodu k oběhovému hospodářství na národní úrovni. A kdyby se to řeklo jednou větou, tak vlastně měří podíl cyklického využití materiálů, to znamená spotřeby druhotných surovin ku celkovému využití materiálu. A logika tady zatím je taková, že čím více primárních surovin se nahradí druhotnými surovinami, tím méně musíme těžit těch primárních surovin, méně jich zpracováváme, méně vyrábíme z nich produktů a mělo by tedy docházet k snižování negativních dopadů na životní prostředí a také k ekonomickým úsporám. Indikátor podobného typu využívali vlastně už na konci 90. let minulého století Japonci, kteří většinou tady v těch oblastech často jsou více vepředu. V našem prostoru v Evropské unii byl ten indikátor definován až vlastně v roce 2018, byl definován Eurostatem jako Circular Material Use Rate a poté byl využíván k různým politikám, zejména co se týče politiky akčního plánu EU pro oběhové hospodářství. Ten výpočet toho indikátoru je poměrně přímočarý a nepříliš složitý. Jak jsem říkal, je to podíl míry cyklického využívání materiálů, což je to U ku celkovému využití materiálů, což je tedy součet toho U plus primárního využívání materiálů. A to primární využívání materiálů je měřeno pomocí indikátoru domácí materiálová spotřeba tady. A to U tedy se vypočte jako recyklace materiálů minus dovoz materiálů určených na recyklaci plus vývoz materiálů určených na recyklaci. Co se týče definičně i datově, tak některé položky toho výpočtu jsou jasnější než jiné. Například ta domácí materiálová spotřeba, to je metodicky naprosto jasně daný indikátor pro Českou republiku. Existuje vlastně jedna sada dat, to znamená, že tam není žádný problém. Trochu podobné je to v případě zahraničního obchodu těch materiálů určených na recyklaci. Zase je statistika jedna zahraničního obchodu a v metodice toho indikátoru je přesně řečeno, jaké kódy těch dovozů a vývozů vlastně se tady do těch položek započítávají. V zahraničním obchodě se využívá takzvaná kombinovaná nomenklatura, takže přesně kódy z té kombinované nomenklatury jsou stanoveny pro tady to. Trošku větší problém nastává u té recyklace materiálů, kde zase v té metodice je tady ta položka definovaná pomocí kódu nakládání z odpady typu R, tedy recyklace. Jsou to kódy od R2, získávání regenerace rozpouštědel, až po R11. A ještě je stanoveno, že vlastně tady ta recyklace by neměla obsahovat takzvané zasypávání. To už tady bylo několikrát zmiňováno, co to je. To jsou vlastně zejména zeminy ze stavebnictví, které se přesouvají a používají se třeba na nějaké terénní úpravy a podobně. Co se týče České republiky, tak většina z vás asi ví, že donedávna tady vlastně existovaly dva datové systémy odpadového hospodářství. Jeden ten datový systém spravoval a tvořil Český statistický úřad a jeden MŽP. Tady ta dichotomie se vlastně podařila nedávno vyřešit. V současné době je jako primární ten systém MŽP a ČSÚ třeba pro mezinárodní reporting přebírá tedy data MŽP.
Problémem ovšem zůstává, že v různých mezinárodních databázích, třeba v té databázi Eurostatu, stále ještě sedí různá odpadová data, některá ta stará ČSU, některá už nová přepočtená ČSU na základě těch dat MŽP. A to znamená, že i ty indikátory, které se na základě těchto dat počítají, jsou nekonzistentní a vlastně ta časová řada je částečně z těch dat a částečně z dalších dat. To znamená, že my, když jsme se začali tady tím indikátorem zabývat, tak v první řadě jsme se ho pokusili konzistentně kvantifikovat v určité časové řadě. Tady je časová řada 2010 až 2020. A celou tu časovou řadu vlastně kvantifikovat na základě dat Ministerstva životního prostředí. Tady na tom grafu je srovnání těch různých časových řad, ta zelená čára, to jsou vlastně data, nebo ten indikátor vypočtený na základě dat, která v současnosti sedí v Eurostatu v jejich databázi. A oproti tomu je tam uvedena ta šedivá čára, což je vlastně ten indikátor vypočtený celý na základě dat MŽP. Při tom srovnání je tady z toho vidět, že vlastně v roce 2018 se ty hodnoty shodují, protože vlastně od roku 2018 tam už v tom Eurostatu jsou data MŽP za odpady. Za ty předchozí roky jsou ty data Eurostatu nižší, protože tam jsou ještě data ČSU za odpady, které obvykle byly výrazně nebo poměrně výrazně nižší než data MŽP, tak proto i ten indikátor nabývá nižších hodnot. A za roky 2019 a 2020 tam má ten Eurostat odhad, kdy vlastně protáhl trend, tak proto ta data jsou zase vyšší vlastně v tom Eurostatu než podle těch konkrétních dat z IZOHu. No a pro srovnání je tam uvedena hodnota tohoto indikátoru pro průměrná hodnota pro Evropskou unii a je vidět, že ta česká hodnota tohoto indikátoru je o něco nižší než v Evropské unii. Když teď srovnáváme tu modrou čáru pro EU a tu šedivou pro Českou republiku. Ale na druhou stranu je vidět, že vlastně ta data nebo ten indikátor konverguje a dá se předpokládat, že v brzké době bychom mohli dosáhnout vlastně té hodnoty Evropské unie. Tady je ještě taková zajímavost, že vlastně ten indikátor je kolem 10%, což je trošku v rozporu s tím, když se kreslí nějaká infografika pro cyklické hospodářství, kreslí se tam takový ten koláček, tak se to většinou nakreslí tak, jako by téměř všecko přecházelo, recyklovalo se a znovu se využilo. Ale tady je vidět, že ten podíl je vlastně velmi malý doposud, je to tedy těch 10%. Tady ještě ten přepočtený indikátor je rozdělený podle typů materiálů. Je vidět, že nejvyšší hodnoty mají vlastně kovy, že téměř kolem 50% vlastně spotřeby kovů pochází z recyklovaných materiálů. U biomasy a u nemetalických minerálů je to kolem 10% a u fosilních paliv je to víceméně zanedbatelné množství. Tady je trošku neintuitivní, že nemetalické minerály mají takovou nízkou hodnotu, protože když se koukneme na objem těch recyklovaných materiálů, tak samozřejmě nemetalické materiály tvoří naprostou většinu těch recyklovaných. Ale tady je potřeba si uvědomit, že v tom indikátoru se vlastně dává do poměru spotřeba ku spotřebě celkové, recyklovaná spotřeba ku celkové spotřebě. A ta spotřeba těch nemetalických minerálů je velmi veliká, takže když se to dá do toho poměru, tak vychází jenom kolem těch 10%, podobně jako u biomasy. U fosilních paliv je to velmi malé, protože sice při spalování vznikají popílky, které se recyklují a dělají se z nich druhotné suroviny, zejména pro stavebnictví. Ovšem ty nahrazují nemetalické minerály, tak z toho důvodu jsou započteny vlastně do těch nemetalických minerálů. Zatímco tady ta recyklace, tam jsou nějaké plasty a když se to dá dohromady s tou celkou spotřebou fosilních paliv, tak je to hrozně malinké. V dalším kroku jsme se zamýšleli nad tím, co dále s tím indikátorem a jak by se dal upravit. Zaměřili jsme se tedy na tu odpadní část
a uvědomili jsme si, že cílem toho indikátoru vlastně není měřit recyklaci jako takovou, ale znovu využívání materiálů, tedy spotřebu druhotných surovin. To znamená, že založit tu odpadovou část na R-kódech z odpadové statistiky není úplně ideální, že by bylo mnohem lepší započítat do toho indikátoru produkci nebo spotřebu těch druhotných surovin. A my v České republice máme štěstí, že vlastně v naší legislativě už poměrně dlouhou dobu jsou druhotné suroviny definovány. Tady je ta definice poslední z nového odpadového zákona. Tam je vyjmenováno, co všechno může být druhotná surovina. Důležité jsou dvě věci, že ne všechny druhotné suroviny se někdy v průběhu svého životního cyklu byly odpadem a byly tedy v tom odpadovém systému. To znamená, že produkce odpadových druhotných surovin je obecně větší než míra recyklovaných odpadů. To je jedna věc. A druhá věc, to je tam v té definici až úplně na konci za tím středníkem, kde je napsáno, že druhotná surovina slouží jako vstup pro výrobu a nahrazuje prvotní surovinu. Takže tady z té věty vlastně vyplývá, že ty druhotné suroviny jsou přesně to, nebo měří přesně to, co my bychom chtěli měřit tím indikátorem. Takže z toho důvodu by bylo dobré dát do toho indikátory druhotné suroviny. No a teď bylo otázkou, co s těmi druhotnými surovinami, jestli, kdyby se přepočítávali ten indikátor, tak jestli je připočítat těm R-kódům, nebo naopak ty R-kódy celé nahradit těmi druhotnými surovinami. Samozřejmě, když jsme to připočetli, tak ten indikátor vylétl až do nebes, dosahoval velikých hodnot, ale uvědomili jsme si, že by tam docházelo, kdyby jsme ho takto udělali, k takzvanému dvojímu započítávání. To znamená, že některé materiálové toky by tam byly vlastně dvakrát. Poprvé, když se ten materiál recykloval, a podruhé, když z toho vznikla ta druhotná surovina. Bylo by to tam vlastně dvakrát. A to by u podobných indikátorů být nemělo, tomu bychom se měli vyhnout. Takže proto vhodnější se nám zdálo nahradit ty R-kódy vlastně těmi druhotnými surovinami. No a ještě datově ty druhotné suroviny sledoval Český statistický úřad, měl dotazník na produkci a spotřebu druhotných surovin v minulosti, vyprodukoval časovou řadu 2011 až 2018. Pak byl tady ten dotazník zrušen a pak se seznalo, že by bylo vhodné, že to jsou důležitá data, že by bylo vhodné to dotazníkové šetření obnovit. Takže se vlastně obnovilo a teď nová data budou od roku 2023. Tak, tady je znovu něco podobného, jako bylo na tom minulém grafu. Nicméně kromě té hodnoty pro EU27 a kromě toho a mimo toho indikátoru, který byl vypočítaný na základě těch R-kódů z PDISOHu, je tam i ten indikátor, když nahradíme vlastně ty R-kódy těmi druhotnými surovinami. A je vidět, že když se to takhle udělá, tak samozřejmě ten indikátor vzroste a dostane se vlastně mírně nad hodnotu toho průměru té Evropské unie. Tady ještě jednou je ukázán ten indikátor s těmi druhotnými surovinami rozdělený podle typů surovin. Největší změna je tady právě asi u těch nemetalických minerálů, které se z necelých 10 dostaly na téměř 20%, což při tom velkém objemu, jak jsou spotřebovávány tyto materiály, je velká změna. A to je dáno tím, že hodně odpadů, které jsou ze spalovacích procesů, se vlastně nedostávají do té odpadové statistiky, ale do té statistiky druhotných surovin se dostávají. Takže když se to sem připočetlo, tak poměrně hodně tady ta položka toho indikátoru vzrostla. Tak, teď ještě závěrečné shrnutí. My tedy v té naší práci jsme vypočetli ten indikátor, udělali jsme řadu konzistentní na základě dat MŽP, ten indikátor roste a konverguje k průměrným hodnotám EU27. Z koncepčního hlediska si ovšem myslíme, že by bylo lepší místo R-kódu z odpadové statistiky používat a započítávat tady do toho indikátoru produkci nebo ještě lépe spotřebu druhotných surovin a když se nahradili ty R-kódy těmi druhotnými surovinami, tak vlastně ten indikátor stoupl o něco a dosahoval o něco lepších hodnot, než je to EU27.
A to, tady to je vlastně náš hlavní přínos. Plánujeme vlastně navrhnout tuto úpravu Eurostatu, aby se ten indikátor vypočítal třeba tímto způsobem, nejenom třeba v České republice, ale i v jiných státech evropských. To je všechno, děkuji za pozornost. Tady je můj e-mail, pak kontakt na pana inženýra Valtu z CENIE, který vlastně poskytl data pro výpočet toho indikátoru na základě těch dat MŽP. Děkuji. Ano, dáme se sedí. Je tady celá řada dotazů. Tady je jeden, který mu asi vypadlo slovíčko. Existuje podle vás nějaká kategorie, třeba i teoreticky, materiálu, kde by tento indikátor mohl být vyšší než 100%? Vyšší než 100%. Odpověď ne je taky v pořádku. Ne, tak já nechci hned jako odpovědět ne. Nechci nad tím chci zamyslet. Ne, já jsem přemýšlel, že někdy část těch materiálů může být na skladě meziročně, a pak se může stát, když v meziročním srovnání se přidají tam ty materiály na skladě, tak vlastně ta spotřeba může být větší, než jako bylo potřeba. Jo? Takže teoreticky ano. Děkuju. Samozřejmě tu otázku jsem záludně položil já, protože jsme zkoušeli přepočítávat znovu využívání pneumatik. Tam je přesně tenhle ten problém, kdy vlastně se počítá spotřeba pneumatik v roce 1, ale oni vlastně se 2 roky drží, takže pokud je velký mismatch mezi těma rokama, tak najednou vychází, jako, že se využívá víc než 100% pneumatik, právě protože kvůli tomu časovému posunu. Takže tam třeba tohle to je jeden, ale možná jsou i nějaký jiný typy materiálů, které budou mít podobnou charakteristiku. Tak jsem na to přišel, na tvoji záludnou. No, tak já svíš. Super. jak se řeší, že dochází ke koncentraci nežádoucích látek vlivem opakované recyklace ve finálním výrobku? Je s tím počítáno? Tady to asi není úplně otázka pro mě. Jo, já se po technické stránce nezabývám tím, jak dochází k recyklaci nebo nedochází, takže to bych odkázal vás asi tady na jiné kolegy, třeba tady před kolegyně minule se bavila tady o tom. Takže, je to tak. Takže tak, no. Tak, slovo cyklické implikuje vyšší využití než dvakrát. Je vůbec možné propočítat opakované znovu použití? To znamená, materiál se v té ekonomice asi jako točí. U těch kovů třeba asi jo, že jo? No, tak některé materiály se můžou recyklovat do nekonečna, například i kovy. Jo. Některé materiály se zhoršuje kvalita, třeba papír nemůžeme recyklovat do nekonečna, protože se tam zkracují ta vlákna a nejde pořád recyklovat do nekonečna. Ale jestli by se to dalo nějak teoreticky spočítat nebo i prakticky spočítat, asi by se to dalo spočítat, kolikrát se to tam otočí nebo otočilo, ale tím jsme se nezabývali. No. Děkuju moc. Taky děkuju, naschledanou.